Introducing this year's charity beneficiary, Jaro Jaromír. They provide care and a safe home for injured wild animals all over Czechia, Slovakia, Poland and Austria. Their mission also includes creating a safe, natural space for these animals. Nacházíme se na záchranné stanici pro divoká zvířata v Jaroměři, kde každoročně přijmeme přes 1000 volně žijících živočichů v nouzi, z toho více jak polovičku se nám daří navracet zpátky do volné přírody. A prostředky, které bychom díky vám získali, tak využijeme jednak na zajištění provozu této záchranné stanice, ale také na to, aby se ty zvířata měla kam vracet, protože je velmi důležité, když my je vyléčíme, vypouštíme do té přírody, aby v té přírodě měli dostatek potravy, úkrytů, mohli se tam rozmnožovat, a proto se staráme asi o 350 míst, kam ta zvířata navracíme, a tak, aby tam měli co nejlepší podmínky pro návrat do volné přírody. Děkujeme za vaši podporu. Díky moc. Last year, you donated over 60,000 Czech crowns. Let's break this record again and help wild animals in need. Every donation goes directly to their rescue efforts, creating safe havens for animals. Join us on Monday in the SIG room to learn more about their work.